Jiří Hodák. Kdo je to e-player? Přece skvělý youtuber. Jeho videa nás moc baví, i když někdy velekají. Ale jeho hlas uklní všechny z nás. A vtipky horové jsou prostě skvělé. Icelandry a Slenderman, ať je to cokoliv, Double Treble Pixely porazí je kdykoliv. A proto tě prosím, toč dál a udělej ústě v notváři všem nám dál. Kdo je e-player? Přece skvělý youtuber? To opravda není, protože on je dokonalý. Like a odběr zaslouží, ať má taky úsměv na tváři. Uživateli Jiří Hodák moc krát děkuju. Zahřálo mě to u srdce. Jsi to vždycky vítanej, dal si s tím práci. Díky. To víte lidi. Je pátek, nejlepší den v týdnu. Člověku se vůbec nic nechce dělat. Ani já bych se nejradši teďka rozvalil a pustil si prostě nějaký pěkný seriál. Prostě něco, u čeho bych se bál, nebo něco, u čeho bych se naopak pobavil, jako třeba Top Gear. A prostě měl takovou tu pohodičku. Kašlo, a to je čas na další Slendrinu. Takže dámy a pánové, já se vítám našeho dalšího videa z her od studia Developer. Nebo močakní. Dámy a pánové, já se vítám našeho dalšího videa z her... Pytle! Dámy a pánové, já se vítám našeho dalšího videa z her od studia Developer. Dneska se jdeme podívat na další Slendrinu. Lidi, nikdo, opravdu nikdo z vás, helete, je tady skoro 700 lidí. Hrajete Slendrinu. Nikdo z vás mi nemohl říct, že to, co nás pronásledovalo v Slendrině The Forest, není Granny, ale že je to její matka do pytle. Lidi, já celou dobu na tamto všechno kouřu. Granny, Granny, Granny sem, Granny tam, Granny v prdeli. Vole, nikdo z vás mi nemohl říct, že to není Granny, že je to prostě matka tý Slendriny a manželka Slendermana? Ne, za to máte velký mínus. A zároveň velký nárůst odběru, velký nárůst sledovanosti. Já za to moc krát děkuju, takže máte další plusko. Takže teďka je to přistarým. Proboha, to je zase hrozná atmoška. Oh my god. Oh my god. Ok, potřebuji najít... pieces? Není to je pieces. To vyveře. Švábi tu utíkaj. Potvoriny, zašlábneme. To je tam malý klíček. Nic, že to projdeme tady. Už takhle z ostra, jo. Co pak je to tady? Já musím mít nějaký blanky. Pojďte prosím dál. Dneskové efekty se mi vůbec nelíbí. Kde jsme teďka? Půjdeme ještě do té místnosti vedle. Víte lidi, co mě uklňuje? Víte, co mě takhle uklňuje? Že tady nemůžeme sprintovat. Nemůžeme tady sprintovat. To znamená, že v podstatě... nemáme důvod utíkat před nějakým nebezpečím. Teda pokud nepočítám tu Slendrinu. Oh, další krabice. Kartonová krabice. A je krabičko. Co tady sama takhle opuštěná? Tady skvrna takhle na zemi. Open the door. Dobře, druhý patro se necháme na chvilku potom. To nic není. Jdeme tudy. Tyjo, to jsou nádherný malůvky. To jsi maloval ty, Slendrino? No to je nádherný. Krása, co pak máme tady dál? To je umění. No ne, to je nádhera. No to je ještě hezčí. Ty vado, pěkná příšerka Slendrino, už pěkně malovat. Nechci se obrazy schodit? Co to je? Ty postavy s křížkem, to je celkem deprimující. What, to je čmarnice! Slendrino, neumíš malovat, a teď jsem zase naskočil. Ještě čekám ten jumpscare, já se prostě leknu. To asi ty. Tady něco je? Klíček se tady válel. Klíček na zemi nás pozdravil. Hello?
A to by vypadalo jako chapadlo. To vypadalo jako chapadlo od Slendermana. Pana Slendermana. Jinak lidi, zapomněl jsem připomenout, že u té Slendriny, jak jsem natočil ten příběh, tak máte rovnou příběh ještě o těch dvou postavách, o matce a o otci. What was that? Já nechci na Aničku. Já to nedořekl. Já jsem to nedořekl. Že tam máte rovnou příběh ještě o tom otci a o matce té Slendriny, takže máte rovnou tři v jednom balíčku. Takže já už nic nebudu dělat. A se bojím otáče. Já to věděl, ha, ale podle mě to nebyla Slendrina. Podle mě to nebyla Slendrina, tady bude něco... Excuse me? Ahoj. V pořádku? Bude dobrý. Fuck you! Otravná Slendrino. Fajn, tady nic moc není. A máme tady ještě schody, to vypadá jako schody do basementu. Se mi moc nechce chodit do sklepa. To, že tady ale nemůžeme sprintovat, je celkem uklňující. Takže já vím, je to pomalý pohyb, ale prostě nemáte důvod před ničím utíkat. A nemůžu mluvit. Prostě nemáte důvod utíkat. Aha, tady se vracíme. Dobře tady, takže ještě tady ty místnosti. Tyjo, to je krásná knihovna. Počkat. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. To je těch osm knížek ze Slendriny Clarina. Slendrino, pěkně jsi to tady zařídila. Paráda. Jak lidi, ale jsem celkem rád, že nás tady nic nenahání. Přece jenom nemám rád naháněčky. Dobrý den. Pustíte mě dovnitř? Nepustíte mě dovnitř? A pustíte mě dovnitř, vy jste tak hodně udělali. No. Si z toho snažím dělat prda, ale no, to je fakt těžký. Když na vás furt lítají takovýhle jumpscare a... Wow, na to bych zapomněl. Máme tady další lísteček. Slendrino, nechceš terapii? Nechceš terapii? Máme tady dvě křesílka, já si toho popovídám o tvým dětství. To se něco leskne. Ne, neleskne, to je jenom... Mlá, nějaká mlha. Dobře, první patro jsme prošli. Tady ještě nějaká místnost. A nemáme klíček. Ne. Open the door, please! Ne, pustí nikdo do mě. Takže do horního patra. Zhůru nahoru. Buffety buff? Žádný buffety buff. Doufám, že tady bude aspoň papírek. Další papír tady máme. Buff! Já to věděl. Dobrý. Vy už čekáte jumpscary, ale tak se leknete jako svíňa. OK. What the fuck? Well shit. Mám arachnofoby. Ty vole. No dobře, vzal na své fyzickou podobu, ale i tam jsme to ještě neprolídli, takže jdeme tudy. Jestli jsou to jenom takhle jumpscary, tak jako... Ha! Ne! Jenom zvukové efekty do mě nemůže vystrašit, ale tady něco musí být. Tady nic není, do pytle. A nejhorší, že ty stránky jsou prostě ještě málo vidět, kam půjdeme teďka? Máme tady, to jsem prošel, máme tady místnost, asi nejdříve půjdeme doleva, nejdříve to projdeme vlevo. To mi taky bylo, o krásný hajzl, no krásný záchod. Jsem posraný až za ušima, tady můžeme rovnou vysrat a vytřít si zadek, nemáme hajzl papír, není tady hajzl papír, ani kartáček, nemáme tady ani zrcadlo. A jsem slušně adopovaný. Něco na těch kartonových krabicích by mohlo být. Tady nic není. Ale no tak.
Nemůžeme jít do ložnice. Zavoláme Johnnyho, on to vyrazí rá. Ne, Slendrino, říkal jsem Johnny, je tebe. A to byl tak ultra vtipný. No nic, lidi. Pak se vrátíme nahoru, ale teďka musíme jít do sklepa, protože tady už nic dalšího není. Potřebujeme dva klíče. Sklep je tady napravo. Potřebujeme dva klíče. Jupí! Přímo za mnou! Ne, nebyla za mnou. Chci domít lidi z krku, takže nejdříve se vrátíme do ložnice a potom prohledáme sklep. Chci domít z krku jenom rychle. A nebo... jídelna! Máme tady jídelnu, dobrý. To nějak napadá. Nejídel to náhodou takový ten barák, kde žila Slendrina se svojí rodinou? Tak mi to sedělo, je tady kuchyně, je tady krvavá stopa po zemi. Je tady krvavá stopa po zemi. OK. Můj příběh byl pravdivý. O, že až takhle moderní, jo? Nemáš sporák. Ale žádný klíček. Děláte ze mě jako srandu. Někde tady musí být aspoň papír, někde tady musí být nějaká stránka. Neříkejte mi, že tady vážně nic nebude. Tady asi vážně nic není. Tady... Slendrino, kam jsi to skovala? Do pytle! Běžně jsem utratil klíč a pro nic za nic, nebyl tam ani papír. Jenom jsme zjistili, že tam... Já jsem slepej. Jo, zase jsem slepej, já vím. Teďka projdeme tady to horní patro a potom se vrátíme do sklepa. Ne! Tady nic není. Dveře mě postrčili. Tady není ani žádná stránka. Co tady za bullshit? OK, právě jsem utratil dva klíče kvůli úplnému ničemu. Slendrino. Dej mi svůj papírek, nebo ti počmáram obraz. Ti namaluju kníra fixou. Tady vlastně nic není. Buď jsem zase úplně slepej, nebo já nevím, tady fakt nic není. Ale co byl ten zvuk? Co byl ten hrozný zvuk? Když to byla možná ta Slendrina. Mluvá ve Slendrině Karovi dávala takovýhle zvuk. A ona už se dlouho neobjevila. Chodím po parapetě! V čem Slendrině chodím po parapetě? Ne, to není parapet, ale víš co myslím. No tak! A Slendrina nikde. To se mi nechce líbit. Well shit! To bylo blízko. To bylo na hubičku. Tady, o... Ne, ten klíč tam předtím nebyl. Neříkejte mi, že ten klíč tady byl. Já ho odmítám. Já odmítám, jestli tady ten klíč byl. To bych ho dohaj viděl. Já bych ho sakra viděl. Že ten klíč tady je. Jdeme úplně špatně. Co se ti nelíbí? Potřebujeme klíč, ale já nevím, kde ten klíč je. Are you fucking kidding me? Odmítám věřit, že jsem tak slepej. Pěkný obraz. Ještě toto? Je to ta babka, toto není Granny. Už se nemůžu plést.
Není to Granny, je to Angelina, ona nás myslela rovnou se ksichtem, viděli jste to? Bav, já to viděl. No výborně, ty hodiny nám nic neukazujou. Jak parání. Tak promakaná hra RSS 10. Doufám, že vám nevadí, že skákám z verze na verzi, prostě... já skáču mezi těma verzema strašně. Potřebujeme ještě jeden list. Ne. Tady jsme to museli kompletně projít. Já už vážně nevím. Zkusíme to ještě projít nahoře, možná jsem tak slepý, že jsme něco museli přehlídnout. A few moments later. Seriously? No, seriously? Čekejte. Au! OK, za toto jsem zasloužil facku. Máme klíč od basementu! Přemýšlím, že jsem začal žovat dřív, než jsem vůbec narazil na ten jumpscare. Máme klíč od basementu, takže zur dolů. Kuuuuuk! Jdeme dolů! Well shit! Well shit! Nechci! No tak, co tu máme hledat? Nic tady není. Lidi, vy se možná teďka bavíte náramně tím, že možná víte, co tady bude, ale já fakt nevím, co tady bude. Páčidlo? Fajn, něco musíme vypáčit. Něco musíme vypáčit. To dává logiku. To jsem si všiml na poslední chvíli. Aha. Aha. Kuk. Kuk na Appleyra. Myslíte, že je něco na konci? Jo, počkej, tu žijím, kam jdeme. OK, musíme... Fuck you! Here's nothing. Slepá ulička. Něco tady bude zabarikádovanýho. Něco tady bude zabarikádovanýho, já to cítím. Já mám vyvinutý čich. Já jsem čichátor 3000. Nedává to smysl, ale to nevadí. Hello? Mr... Teď mi vypadlo to jméno, ale co pak je tady? Aha! Vylom to! Dobrá pavučina, dobrý pavučiny! Pan Spider-Man tady byl, Peter Parker! My zde, že to máme otevřít? What's that? Oh shit! Oh shit! Shit. No ty blaho. Seznámili jsme se se Slenderovou rodinou. Slender máš moc krásnou rodinu, ale podle mě jo. Je to určitě ten barak, ve kterým prostě pochcípali. Slenderman strašil venku a
Slendrina a ta Angeline, co celou dobu uvnitř uvězněný. Jasně, přesně jako podle toho mýho příběhu, jak jsem dělal. Takže tím se to potvrdilo, můj příběh opravdu pravdivý. Fajn. Docela zajímavá hra, ale zase jsem byl naprosto slepej. Fajn tedy. Moc krát všem děkuju za sledování, pokud se vám toto video líbilo, určitě tu zanechte like, přidejte komentář, co si o této hře myslíte a do příštího videa, čau.